Já bych snad na závěr se zmínil o jedné konkrétní věci. Dlouho jsme byli poučováni o tom, že bytí předchází vědomí, že základní je ekonomická základna a od ní je odvozena jakási nadstavba, jako právo, lidská práva, kultura. A dokumenty, ať to jsou programy politických stran, programy vlád, usnesení orgánů Evropské unie, ku podivu zachovávají tento marxistický pohled na svět v tom, že vždycky v těch textech je nejprve ekonomika, potom energetika, potom zemědělství a nakonec jako takový veselý rozmarný přívěsek, jako postscriptum je pár vět o kultuře, protože se to hodí. Já se domnívám, že bytí sice pravda předchází vědomí, ale vědomí zároveň předchází bytí. Vždyť uvědomme si, že i onen marxismus, který nás učí, že bytí předchází vědomí, musel být nejprve v jakémsi vědomí vymyšlen, než mohl začít být aplikován v podobě komunismu. Já se domnívám, že by bylo velikým úspěchem této vaší konference, kdyby z ní vzešel podnět či výzva Evropské unii, aby se zamyslela o tom, aby se její orgány zamyslely o tom, zda by nestálo za to jednou trošku přeskupit strukturu těch dokumentů a předřadit to vědomí, ta lidská práva, právní stát, právní řád, úcta k právu, předřadit těm partiím ekonomickým a přihlédnout jakýmsi způsobem k tomu, že to první a hlavní, co Evropany spojuje, jsou přece určité duchovní hodnoty, jak se po staletí na evropském kontinentu vytvářely. A kdo jiný by měl dát k takovéto jakési restrukturalizaci těch dokumentů podnět, než země, která prožila poměrně nedávno několik desetiletí pod totalitním systémem a která tudíž by měla lépe než kdo jiný vědět, jaký smysl má duch, který je schopen čelit násilí, který je schopen znovu a znovu si vydobývat svobodu a znovu se projevovat jako to, co vlastně dělá člověka člověkem. Děkuji vám za pozornost.